Pokusíme se být co nejstručnější tak, abychom vám představili to, proč se tady prezentujeme i my. A především, abychom vás všechny z toho prostředí seznámili s detaily toho, co se snažíme dělat a co program Trenéři ve škole skutečně je a co není. A kde jsou ty skryté silné stránky, kde jsou potenciální negativa a tak dál. V tom prezentování nebo představování musíme jít ještě trošku do hloubky, ale my na úvod pustíme jedno hezký video, doufám, který bude definovat to, co se vlastně v těch školách děje. Chtěla bych mít tělák 4x týdně. Já bych chtěla tělocvik každý den. Každý den chcem tělocvik. Hodiny tělocviku s trenérem jsou dobrý. Učíme se různé základní věci juda. Zkoušíme to trénovat třeba i hry a to přetlačování. Hodně se mi líbí hodiny s trenérem. Trenér pomáhá nám učit hry a vymýšlí všechny hry, ať nám naučil i fotbal. Paní učitelka s náma cvičí taky. Hodně mě baví. Chtěl bych ho mít každý den 2 hodiny. Mě docela takovýhle běhací hry baví. Trenér hodně cvičí. Zapojuje se paní učitelka do tělocviku s trenérem. Pomáhá nám to určitě, protože nám se někdy stane, že už tak jako sklouzneme k některým stereotypům a určitě je to pro nás velká inspirace a myslím si, že je hrozně fajn, že se děti vyzkouší sporty, které my jako učitelé ne všechny známe a můžeme jim dát nějaké základy. Mně přijde, že to je skvělý obzvláštění každého tělocviku, obecně toho týdne, protože máme půlku týdne, tak ty děti hrozně ožijou a oni se fakt na každý tělocvik s trenérama hrozně těší. Děti jsou nadšení. Jak se řekne trenér, tak se všichni hrozně těší. Až si někdy říkám, jestli je tělocvik se mnou baví. Baví vás tělocvik i se mnou? Zakřičte, jak moc vás baví tělocvik s trenérem. Tak tady to slyšíte. Nejvíc mě baví, jak jsme hráli ty mrkvičky. Na tělocviku mě hodně baví různý běhací hry a hry o postřelu. Nejvíc se těším na fotbal. Někteří z vás nás možná malinko znají z fotbalového prostředí. To, co bychom chtěli zdůraznit, takže naší fotbalovou minulost nebo i přítomnost v žádným způsobem netaháme do programu Trenéři ve škole nad rámec toho, že se snažíme vyplňovat obsah také fotbalovými dovednostmi pro děti. Ale ta myšlenka vlastně spojovat, a tady vidíte na té fotce trenéři, učitelé, rodiče společně, tak vzešla už historicky někdy v roce 2016. Shodou okolností u ní byl tamhle sedící Michal Prokeš, který je tady mezi námi a zároveň Michal Prokeš společně s Tondou a ještě jedním z našich kolegů je také hlavním otcem té myšlenky Trenéři ve škole. To znamená, v podstatě v roce 2016 jsme objížděli republiku s iniciativou Společně to můžeme změnit a řešili jsme, pojďme se spojit. Učitelé, trenéři, rodiče, pojďme se bavit o tom, jak vychovávat děti, jak je zpátky motivovat k těm pohybovým aktivitám, jak k ním správně přistupovat v těch jednotlivých kategoriích věkových, protože není rozdíl mezi učitelem, trenérem, pokud tomu dítěti, nebo až tak velký rozdíl mezi učitelem a trenérem, pokud tomu dítěti je 5 let. Z pohledu metodiky přístupu, z pohledu metodiky výchovy v rámci té pohybové aktivity nebo toho sportu. Chodí to, ale neseje to? Tak, to znamená, na přelomu let 2016-2017 jsme měli tu myšlenku, pojďme to společně změnit a v roce 2018 zase vlastně kluci přišli s tím, pojďme to zkusit tady a teď. To znamená iniciativa spojit trenéry a pomoci v jedné lokalitě učitelkám v hodinách tělesné výchovy.
na prvním stupni, protože na prvním stupni je to senzitivní období, respektive v předškolním a mladším školním věku je to senzitivní období pro děti, tak jak už tady mnohokrát bylo zmíněno, mluvil o tom Martin Musálek i další předřečníci. A to je to klíčové období, kdy my ty děti můžeme zasáhnout. V roce 2018 došlo k založení toho spolku, na Praze 6 to bylo pilotně ověřeno na 2 školách, v roce 2019 se to rozrostlo ještě ke konci toho školního roku na všechny školy na Praze 6 a dnes jsme na 57 lokalitách po celé České republice, přibližně 266 škol a obsluhujeme plus minus 35 000 dětí. K tomu samozřejmě 400 až 450 trenérů, což je jedna z těch slabých a zároveň i silných stránek, o kterých budeme posléze hovořit, ale důležité je to, že ta zpětná vazba je pro nás extrémně důležitá a zatím je veskrze v 99% pozitivní. Tohle jsou informace, které tady zazněly i nezazněly, ale víme o tom, ale jsou to důležité faktory, které nás zase znovu vedly k tomu, proč jsme se rozhodli do toho jít. Protože kromě toho, že jsme navnímali to prostředí, řešili jsme to, proč děti tolik nechtějí chodit na tělocvik. Proč už tělocvik není jejich nejoblíbenější předmět. Proč je najednou na 3., 4. místě. To je ta subjektivní věc a potom ta objektivní jsou tyhle ty fakta. To, že 5 až 17 let děti v 27% trpí obezitou. Že do roku 2030 je predikce, že budeme mít až 35% populace obézní. Ondra Šebek tady o tom mluvil a ty peníze, které by se mohly rovnat té covidové situaci, to je asi 350 miliard korun. Takže ty investované prostředky, které bychom zvládli investovat teď, tak se nám mnohonásobně vrátí. Tady důležitý graf, který tady také vidět nebyl, není až tak zřetelný, ale v roce 1991 jste viděli poměr nadváhy a obezity. A v roce 2021 samozřejmě to číslo vzrostlo jako celek a zároveň vzrostl ten poměr, ale výrazně ve prospěch té obezity. A to je nebezpečné, většina z vás než my, protože to samozřejmě stojí v rámci léčby vysoké prostředky. Klárko, prosím. Posunout tak. Jak se to celé projevilo v rámci toho procesu, tak jak dobře víte, tak ten nejzásadnější zlom v tom dětském období, v tomhletom období věku je přechod z mateřské školy do základní školy, protože se mění jednak fyzické nastavení toho dítěte, respektive to, jestli to dítě se dostatečně hýbe nebo už se tolik nehýbe, musí najednou sedět, dávat pozor. Ta pozornost, to je ještě ta zásadnější změna a právě proto vlastně v tomhletom období potřebujeme ještě o to víc ty děti dostat do pohybu. Je to zásadní změna pro tělo i mysl a samozřejmě, že je to o to náročnější i pro učitele, tak, aby ty děti zaujaly, aby je udrželi v pozornosti a myslím si, že my všichni víme, jak dlouho děti dokážou udržet pozornost. My dospělí dokážeme udržet cca 20 minut velmi pečlivě a proto si ceníme toho, že vy dnes tady ještě s námi vydržíte v tuhle chvíli. Ale v principu šlo především o to, že jsme chtěli pomoci s tou efektivitou, s pestrostí, s obsahem, se strukturou té hodiny a samozřejmě i s bezpečností. Ta bezpečnost čtvery oči více vidí a to, s čím jsme se setkávali nejčastěji, tak bylo, že paní učitelky si často netroufaly na to dělat v té hodině tělesné výchovy to, co by třeba i chtěli, to, co by třeba i zvládli, k čemu by měli kuráž, ale obávali se té bezpečnosti z pohledu případného úrazu dítěte, z případného konfliktu s rodiči a tak dál. Ta přítomnost toho trenéra tam najednou přinesla větší ujištění, druhé oči, větší kontrolu a pro tu paní učitelku kromě inspirace i mnohem větší pocit bezpečí. Klik. Ty principy programu Trenéři ve škole, na kterých zakládáme přítomnost trenérů v hodinách tělesné výchovy a chtěl bych zdůraznit, a ono se to tam v jednom z těch principů objeví, že nejde o zastoupení paní učitelky trenérem. Trenér je pouze parťák, je to pro paní učitelku v tu chvíli kolega, je to člověk, který pomáhá paní učitelce s obsahem,
se strukturou, s efektivitou a s tou bezpečností, nikoliv, že za ní přejímá hodinu tělesné výchovy a paní učitelka odchází a jde si třeba opravovat písemky a podobně. Je to tak, že oni dva spolupracují a trenérová úloha je přinést lepší obsah, přinést lepší efektivitu, přinést bezpečnost, inspiraci pro paní učitelku na základě velmi dobré a kvalitní, rychlé, srozumitelné komunikace. To první, co ale chceme, tak je vyvolávat radost u těch dětí, což je ten první předpoklad pro to, aby se vůbec ten tělák stal tím, co ty děti bude bavit, aby to bylo úspěšné. Martin Musálek tady o tom mluvil, to vytvoření té vazby, zaujetí a vlastně to, proč ty děti pak to chtějí dělat. Budujeme bezpečné prostředí, to souvisí s tím, o čem už jsem hovořil v souvislosti s tím, že ty děti se mohou realizovat, že dosahují, každé to dítě dosahuje určité úspěšnosti, s čímž souvisí i princip optimální výzvy, ale my potřebujeme těm dětem ty podmínky nastavit tak, aby oni opravdu měli možnost všechny dosáhnout v té dané činnosti na určitou míru úspěšnosti v souvislosti s tím, co vůbec vládnou. Efektivita, chceme, aby děti byli pořád v pohybu od první do poslední minuty. Určitě víte, že hodina tělesné výchovy netrvá 45 minut, často trvá 35, 40, někdy ani to ne. A my se snažíme o to, aby ve chvíli, kdy ty děti vběhnou do hodiny tělesné výchovy, tak aby do poslední minuty nepřestali sportovat, aby se nepřestali hýbat. To znamená netvořit zástupy a být co nejvíce efektivní. Komunikovat stručně, krátce, srozumitelně s dětmi tak, aby tomu oni rozuměli, to znamená jejich řečí, a s paní učitelkou tak, aby ona cítila náš respekt, ale aby zároveň cítila, že tam přinášíme něco, co jí může pomoci, co jí může inspirovat. Chceme být všestranní, ačkoliv tam přicházejí trenéři specialisté, tak my chceme v nich i budovat v rámci školení všestrannost. Říkáme trenérům, chodíte do hodin tělesné výchovy ty děti rozvíjet v duchu vašeho sportu, nikoliv je trénovat. To znamená, zapomeňte, že jste odpoledne trenérem, dopoledne jste trenér ve škole a to je úplně jiná disciplína, to už je úplně jiný člověk. Jo? Takže tady k tomu se váže i potom ten poslední princip nenáborovosti. Zapojení paní učitelky, o tom už jsem hovořil, paní učitelka má a musí mít vysoce důstojnou roli a ve chvíli, kdy v té hodině máme paní učitelku, která je aktivní, která je tělocvikářka, která chce být v tom z pohledu obsahu, vedení té hodiny dominantní, tak je to v pořádku, tuhle roli jí necháváme a ten trenér přichází do role parťáka a snaží se vlastně s paní učitelkou spolupracovat v té míře, jak se mezi sebou domluví. Bezpečnost, to už jsem zmiňoval, samostatnost, chceme využívat princip třetího hřiště. Tonda o tom bude mluvit v rámci metodiky, tak aby ty děti vlastně jsme vedli k samostatnosti, k samostatnému rozhodování, k budování sociálních rolí a další. Implicitní učení, to s tím souvisí a nenáborujeme. To, že nenáborujeme, to je... Často nám to někdo vytýká ve smyslu toho, že a proč by ty děti nemohly jít odpoledne do sportovního oddílu, proč by si je tam ten trenér nemohl vybrat a podobně. Absolutní souhlas, my chceme, aby děti chodili sportovat, ale primárně ten trenér tam chodí ty děti pohybově rozvíjet v duchu svého sportu, nechodí si vybírat těch 5 šikovných, ale chceme rozvíjet především ty méně pohybově angažované a méně pohybově dovedné děti. Na ty je program trenéři ve škole zacílený. To, že některé dítě potom přijde za trenérem a řekne, mě to baví, já bych ten sport si chtěl vyzkoušet ještě odpoledne, to je úplně v pořádku, ani neklade se žádná překážka ani tomu, že by sportovní oddíly, jejichž trenéři chodí do škol v rámci programu trenéři ve škole, měli třeba odpolední družinový čas nebo nějaké kroužky ve škole, aby tam měli nějaké letáčky a podobně, ale v hodině tělesné výchovy, zase když přikročí do toho prostoru trenéru ve škole, tak nesmí rozdávat žádné letáky a nesmí ani dětem nabízet nějakou možnost, aby si odpoledne šli vyzkoušet ten sport. Učebních bloků je 5, to znamená v průběhu 5 týdnů chodí do jedné ze 2 řádných hodin tělesné výchovy trenér. Kdo je tady trenér? Zvedněte prosím ruku. Blanka, čeho jsi trenér? Specifický sport, jakýkoliv.
Super, všestrannost. Tak 5 týdnů Blanka bude chodit do jednoho učebního bloku, třeba k prvňáčkům, bude chodit s všestranností, po 5 týdnech přichází trenér třeba gymnastiky, Blanka odchází na jinou školu a takhle se točí průběžně. Samozřejmě chceme zajistit těm dětem co největší pestrost a ten proces probíhá v jedné ze 2 řádných hodin tělesné výchovy. To znamená, v první hodině je tam specializovaný trenér v tandemu s paní učitelkou, v té druhé hodině paní učitelka vede hodinu sama a vlastně využívá tu inspiraci toho trenéra. Rotace už jsem zmínil a to, co je důležité, přichází tam vlastně ten element jiné osobnosti, jiné energie, jiného přístupu, často i genderová vyváženost. A tohle všechno vlastně pro ty děti, pro toho zřizovatele stojí 1000, nebo ta investice je vlastně 1000 korun na jedno dítě na celý školní rok. To znamená, vy zaplatíte, nebo teoreticky stát, zřizovatel nebo jakákoliv instituce by zaplatila 1000 korun za každotýdenní intervenci na to dítě na 1 rok. Když se podíváme na to číslo, které nám hrozí, tak ten poměr je celkem zřejmý. Tak, slabiny. Já bych zůstal u těch slabin, prosím. Nevím, proč nás to neposlouchá. Samozřejmě, že slabinou je určitá kapacita a úroveň těch trenérů. My bychom samozřejmě byli rádi, kdyby jsme měli široké portfolio trenérů, ze kterých bychom mohli vybírat nejenom na základě jejich disponibility, ať už časové nebo geografické, ale především i kvalitativní složku, abychom mohli nějakým způsobem hodnotit a to asi zase zamířím na Národní sportovní agenturu, protože tam jde o to, že spousta sportovních oddílů nemá dostatek trenérů. A to především v těch nejnižších kategoriích, v těch nejmenších oddílech. A pokud je mají, tak třeba ta kvalifikace těch trenérů není taková, jak bychom potřebovali. Proto, aby ty děti se správně rozvíjely. Ale kvótně tomu i my máme ten omezený počet trenérů, se kterým můžeme pracovat v hodinách tělesné výchovy. S tím souvisí určitá udržitelnost a kvalita té výuky, protože to je zcela zásadní. Pokud bude program nebo jakákoliv aktivita, buď už ve škole nebo po škole fungovat zcela samostatně, nebude mít evaluaci, nebude tam probíhat vzdělávání trenérů, nebude tam probíhat nějaký kontrolní mechanismus, tak vždycky nebo ve velkém procentu se ten program nebo ten projekt rozmělní a stane se z toho náborová aktivita a podobně. Limitují nás logicky nějaké finance, může nás limitovat nějaká politická situace ve smyslu změny garnitury vládnoucí a podobně. A s tím může být do budoucna ohrožená určitá progrese toho programu, ale zatím v tuto chvíli jsme vždycky všude zvládli vlastně ten program odstartovat, i když tam byla obava toho, že třeba nebude dostatečný objem trenérů a ve všech těch lokalitách ten program zatím úspěšně funguje. To, co se také jeví jako určitá slabina, je samozřejmě nějaká duplikace, protože my jsme trenéři ve škole, nejsme trenéři do škol, což k tomuto trošku svádí a nejsme ani trenéři v plzeňských školách, nejsme sport do škol v Havířově. V obou těchto lokalitách jsme náš program představovali a ty lokality si potom tu aktivitu vlastně udělali po svém, což je v pořádku. My vůbec nesaháme nikomu do jejich kompetence, jenom ta metodika, přístup a principy a vůbec uchopení té idei, toho, co v těch hodinách tělesné výchovy s trenéry chceme dělat, asi jakými trenéry, tak to je úplně něco jiného, než co se odehrává v rámci těch jiných projektů, které jsou trošku modelované i v rámci toho pojmenování. A už tím přehrávám slovo na Tondu, protože ta metodika je jedna z těch zásadních, nebo jeden z těch zásadních aspektů. Tak, děkuju. Karim, takhle, doprava normálně. Ondra zmínil a ptal se vás, kolik z vás jste trenéři. Program se jmenuje Trenéři ve škole a trenér je vlastně nejdůležitější součást celého toho programu, protože on může buď ten program takhle vyzvednout do nebes, anebo ho může pošlapat do země, pokud po vstupu do toho školního prostředí by tam začal páchat nějaké nepravosti.
i akademický prostředí v určité době a s tím, co Ondra říkal, možná i v návaznosti, že mysleli jiné programy než nás, než trenéry ve škole skutečně, tak jsme to komunikovali jak s Michalem Šafářem tady vlastně z fakulty sportovní, protože skutečně škola je na tyto věci velmi citlivá. My jako pedagogové si tohleto od začátku plně uvědomujeme. To znamená, já bych chtěl vlastně nejdřív vůbec říct, jak asi vypadá trenér dětí, prosím vás. Ne trenér dorostenců nebo dospělých, který už má několik licencí, má mnoho zkušeností, ale doopravdy trenér malých dětí. Většinou to jsou tátové, rodiče, které tam mají dost často svoje dítě. Většinou to jsou tátové, kteří nejsou vzdělaní, to znamená, buď nemají žádnou licenci, nebo jenom nějakou úplně tu nejnižší, která čítá třeba jeden den nějakého semináře, z čehož tam mají 2 hodiny praxe. Nemůžeme se na ně zlobit, ale tito trenéři jsou bez zkušeností, dost často bez jakékoliv zkušenosti práce s malými dětmi. Už vůbec nemluvím o tom, že třeba se nesetkali do nějaké větší míry s inkluzí a nepracují třeba v té svojí skupině s dětmi s poruchami chování nebo s jinými handicapy. To, co dál toho trenéra samozřejmě i ovlivňuje, to, že na tréninku je zvyklý na jinou tréninkovou skupinu, většinou méně početnou, a na ten trénink má mnohem víc času. To znamená, běžně trénuje 80, 90, taky třeba 100 minut, pokud tu skupinu má větší. Kdežto vyučovací jednotka je 45 minut. A kdo chodí do škol a zavzpomíná, ten, kdo tam dlouho nebyl, tak u prvňáka a u druháku víte, že než paní učitelka převede děti do tělocvičny ze třídy, než je o 10minutové přestávce převlíkne, přezuje, ona ne teda, oni se převlíkají, ale ta samostatnost je na velmi nízké úrovni, tak je docela běžné, že přijdou do té tělocvičny o 5, 6, 7, 8 minut později. Když ztratí ještě nějakou dobu, tak vlastně ta hodina trvá třeba 35 minut místo 45. Jak můžeme tomu trenérovi pomoct? Jedině vzděláváním, a to vzdělávání nemůže být jednorázové, ale musí vycházet z toho, že než trenéra vpustíme do toho školního prostředí, pokoušíme se ho edukovat alespoň ve školení, které má 40 hodin, za chvíli se ho rozebereme, a je tam nejvíc takových chytáků a specifik, které právě trenérovi mohou pomoct v přechodu z toho klubového do školního prostředí. Další věc jsou doškolovací semináře, které probíhají u trenérů. A zmínil bych, a o tom bude zítra tady mluvit podrobně Tomáš Gurský, takže to nebudeme rozebírat vůbec dopodrobna, a to je evaluační systém, který děláme od počátku. Máme zhruba 14 evaluátorů v Čechách a chceme každého trenéra vidět 2krát do roka. Pokud tam dojde k tomu, že vidíme, že ten trenér není schopen v té praxi plnit principy toho programu, do 2 do 3 týdnů na něj jede další evaluátor, aby ho viděli další oči. A pokud nedojde po té zpětné vazbě k určitému zlepšení, tak potom skutečně s tím trenérem tu situaci řešíme navážno a buď musí program opustit, anebo teda na to musí reagovat a ty principy toho programu ctít. Tak. A jak školení trenérů před vstupem vůbec do škol vypadá? Školíme tady v Čechách v Brandýse nad Labem na Pedagogické fakultě pod Karlovou univerzitou. Využíváme k tomu i pedagogy z vysoké školy. Na tom školení rozsah je 40 hodin, z toho 23 hodin praxe a 17 hodin teorie. Z té praxe to jsou v prvních 2 dnech školení, vždycky probíhá od soboty od rána, je sobota, neděle, pondělí, úterý, v úterý končíme v podvečer, každý den 10 hodin. Ten program je velmi nabitý, těch informací hodně, ale zase si uvědomíme ohledně kapacity trenérů, že chceme zvládnout alespoň tuto obsahovou stránku a podařilo se nám to vměstnat do tohohle časového prostoru. V těch prvních 2 dnech, v sobotu a v neděli, vidí od lektorů z individuálních a kolektivních sportů trenéři ukázkové hodiny, které sami vlastně absolvují v pozici dětí prožitkově, aby už věděli potom, když s těmi dětmi budou pracovat a používat podobné nástroje, tak aby věděli, jak ty děti se cítí, jak to na ně funguje. Potom tam jsou zásobníky pohybových her, což je asi nejrozšířenější metodická organizační forma pro tuto věkovou kategorii. Psychomotorické pohybové aktivity, které se velmi málo využívají a už téměř 60 let jsou v osnovách, nyní v RVP,
tady v České republice jako součást hodin tělesné výchovy od mateřských základních škol přes střední až po vysoké. A psychomotorika vlastně funguje jako nástroj pro práci právě s dětmi poruchami chování. Jsou to trošku jiné pohybové aktivity s jinými pomůckami a v jiném duchu spolupráce a komunikace než běžné sportovní aktivity na úrovni třeba průpravných nebo pohybových her a různých cvičení. Seznámí se trenéři s tělesnou výchovou, jak ji zapojit do mezipředmětových vztahů na tom prvním stupni. To znamená, vyzkouší si, jak může fungovat tělesná výchova s prvky matematiky, češtiny, prvouky, vlastivědy, hudební výchovy a dalších předmětů. V praxi si vyzkouší výuku příběhů v tělesné výchově, což se skvěle aplikuje v prvních a druhých ročnících, ale reagují na to všechny ty ročníky na prvním stupni. A je to velice chytlavé a vy na základě příběhu, linky příběhu silného vlastně vedete ty děti a oni 45 minut plní pohybové úkoly poměrně vysoké intenzity a i ty děti, které nejsou pohybově tak nadané, nebo mají třeba nadváhu nebo obezitu, tak ten příběh je spolkne, ta pozornost je upřela do toho příběhu a oni vám vydrží třeba ty náročnější fyzické věci dělat mnohem delší dobu. To, co trenéry učíme a s čím se teď setkáváme dost často, tak je výuka tělesné výchovy v netradičních podmínkách. To znamená, trenér může přijít jako teď na Krnovsku do školy, kde díky povodním je zavřená tělocvična. No a ředitel vyhlásí, že půl roku bohužel teďko, než proběhnou asanační práce a podobně, tak tělocvik nebude, protože má jenom jednu tělocvičnu a tam byl 1,5 metru bahna. Takže ne, my tělák uděláme a uděláme tělák na chodbách školních a na schodišti školní a mezi šatovýma skříňkama a na školní zahradě mezi stromama a lavičkama. A není to klasický tělák, ale budou to pohybové aktivity, které jsou velmi pestré a který obohatějí nejen toho trenéra, který se na to musí připravit, ale zase i ty děti a i paní učitelku. Protože pracují v úplně jiných prostorech s jinýma pomůckama a najednou zjistí, jak je ten pohyb skvělý i tady, že nemusí mít perfektní halo nebo skvělý multifunkční hřiště. Tak, co je velmi důležité, tak jsou praktické výstupy trenérů a k tím se samozřejmě dostaneme. Toto je videjko, kdy vidíte lektory v Brandýse právě v sportovní hale fakultní a vlastně trenéři si zkoušejí jednak organizaci těch hodin, dělení na různá stanoviště. Mají je lektoři, jak říkám, ze specifických sportů, jako je tanec, judo, gymnastika a další, přes klasické kolektivní sporty, florbal, volejbal, basket, fotbal. Tady jsou ukázky z psychomotorických aktivit, kdy vlastně využíváte jiné pomůcky, opět psychomotorika, verbální, neverbální, nonverbální komunikace, spolupráce, komunikace, kdy můžete tyhle aktivity dělat na malém prostoru, vlastně kdekoliv. Úkolové sporty, které vidíme, jako už to tady bylo dneska zmíněno, jako velmi nedostatečně zastoupené na těch školách a Jaroslav Žík by nám o tom mohl vyprávět dlouho. Děti tyto věci potřebují pro svůj vývoj z několika důvodů. Ty úkoly jsou fantastický z hlediska etiky, jsou skvělý z důvodu taktility, vůbec dotekovosti. Zjišťujeme, že malé děti v prvních třídách dostávají mnohdy pokyny. V pražských školách se setkáváme, nedotýkej se někoho, prosím, ani na tělesné výchově. Dávej si pozor a s někým nechoď do kontaktu. Čili i na tohle třeba narážíme. Naučí se pádové techniky, naučí se tam spoustu prvků, které vlastně mají souběh s gymnastikou, což je skvělá průprava. To znamená, to v té metodice pevně máme, celkově vlastně vycházejí trenéři ve škole. A teď, když jsem viděl metodiky v Midtjyllandu v Dánsku v létě, tak vlastně jsem si říkal, že nás Dánové vykradli, protože z hlediska všestrannosti metodiky máme na prvním místě gymnastiku, na druhém úpolový sport, s tím, že doporučujeme nejvíce judo, potom jsou to taneční, rytmické věci, práce s hudbou v pohybu a potom jsou to veškeré jiné hry, co největší spektrum, aby ty děti s tímto se v programu trenéři ve škole po těch 5 týdenních blocích s trenéry seznámili. Co se týče teorie, tak vlastně po aktivních pohybových aktivitách seznamovacích
mívá Ondra Lípa keynote, úvodní aktivitu, kde přednášku, kde seznámí trenéry vůbec s principy toho programu hned na úvod, aby vůbec se seznámili hned s tím od startu a věděli, co je čeká, o čem se budeme 4 dny v teoretických přednáškách i v praxi bavit. Je tam 2hodinový blok pedagogiky, alespoň základů pedagogických principů, jak s těmito dětmi od 6 zhruba do 9-10 let pracovat. Jsou tam určité základy vývoje psychologie opět pro tuto věkovou kategorii, aby trenéři zjistili, jaká je kapacita mozku 6letého dítěte, jak fungují právě kognice, paměť, pozornost, kreativita, tak dále, co můžeme hodně rozvíjet. A na co naopak můžeme skoro zapomenout, protože nepracujeme s 18letým sportovcem, ale s 6letým prckem, který se chce pohybem bavit. Psychomotorika už jsem zmínil, přesah na děti s poruchami chování, komunikační dovednosti, jak směrem k paní učitelce, což je velmi důležité pro tu kooperaci a spolupráci, tak pro ty děti, protože trenér, který pracuje třeba se staršími žáky s dorostem a přijde do první třídy a 3 minuty tam plameně něco vypráví, tak si neuvědomuje, že už během 10 vteřin 3/4 vůbec neposlouchá, štípou se do zadku a věnují pozornost úplně čemu jinému. To znamená, pracuje se hodně s vizualizací a když už s komunikací, tak neverbální, na kterou ty malí děti reagují mnohem více. Poslední vlastně z těch teoretických věcí je sestavení tematického plánu krátkého a vyučovacích jednotek, které potom trenéři vlastně posílají buď přes koordinátora v té oblasti, anebo přímo do škol, aby učitelky, které to konkrétního trenéra budou mít na ten další blok, tak dostali těch 5 jednotek třeba o týden dopředu minimálně a mohli si je projít, podívat se na ně, zkontrolovat je třeba i z hlediska bezpečnosti, vůbec obsahu, aby i viděli svoje role na těch stanovištích, co je čeká a mohli se třeba trenéra doptat, jakmile přijdou vlastně s trenérem do kontaktu. Praktické výstupy. To školení neustále upgradeujeme a zlepšujeme. V posledním 3/4 roce vlastně je omezená kapacita trenérů na to školení, je to 30 trenérů. Máme tam na každé to školení víceméně velké převisy a ty trenéry bohužel musíme posouvat třeba o měsíc dál na další termíny, protože z kapacit právě těch samostatných výstupů praktických jsme v určitém omezení. Máme 3 tělocvičny k dispozici v Brandýse, respektive velkou halu dělíme na 2 poloviny a pak je tam spodní menší tělocvična. Všechny ty praktické výstupy i ty ukázkové hodiny v sobotu a neděli jsou točené na kamery VEO systému. To znamená, trenéři dostanou všechny tyhle materiály po školení. Ty 10členné skupiny se dělí tak, že paní učitelky ze spřátelených 2 základních škol nám vodí děti z 1. stupně. Trenér ví, která třída mu přijde, jak staré děti bude mít, jestli prvňáky nebo třeťáky, kolik zhruba dětí ve třídě bude mít, připraví si na to přípravu a druhý den už vyzve paní učitelku ke spolupráci a 45 minut vede normálně natvrdo celou hodinu tělesné výchovy. Těch zbylých 9 trenérů v té skupině rozdělíme do 3 skupin. 3 trenéři natáčejí na šířku na telefon vlastně krátká videa ohledně principů programu, buď ty silná nebo ta slabá místa. Další 3 trenéři, každý si vybere jedno dítě na počátku hodiny a na stopkách mu měří pohybovou aktivitu. A 3. skupina má na Google formuláři v telefonu krátký hodnotící formulářek, kde se vyjadřuje opět k těmto principům. Analýza těch výstupů probíhá po obědě, každá skupina v jedné posluchárně s velikou videoprojekcí a to hodnocení těch trenérů vypadá tak, že na prvním místě je sebehodnocení samotného trenéra, vyjadřuje se ke splněným cílům a vůbec k tomu tématu, které si zadal do hodiny. Potom se k němu na základě těch videosekvencí vyjadřují ty trenéři, kteří natáčeli. Potom si řekneme, zprůměrujeme čas těch 3 dětí a zjistíme aktivní pohyb dítěte v uvozovkách, ne přesně, ale orientační, kolik ze 45 minut to dítě se hýbalo. No a poslední trojice potom se vyjádří k těm principům. Lektoři, kteří bývají minimálně 2 na každou skupinu, potom po případě jen doplňují. Pokud souhlasí s tím hodnocením, to hodnocení zůstává na té skupině. Není potřeba hodnotit od někud z vrchu tím, že jsme zkušenější, chytřejší. Vůbec ne. Ti trenéři ty principy za ty 4 dny navnímají velmi dobře a dokážou k sobě být velmi objektivní a sebekritičtí. To znamená, i pro nás je vždycky tohleto veliká škola. Tak,
Tady ukážu z těch praktických výstupů zase pár zaběrů. Děti vidíte, že vlastně mají, to je jeden z brandů toho programu, to jsou tyhle vestičky, proto tu visí všude v barvách našich 4 zeměpisných sousedů s nějakými náznaky kognicí známých osobností zeměpisných pojmů. Barevně to ladí a trenér, který má ten dres s motivem Rubikovy kostky, tak jsme ho vymysleli v počátku, aby byl takhle veselý, barevný pro ty prcky. A trenér může jenom ukazovat na určitý barvy a děti, které mají na sobě ty vesty, tak už běhají jenom do různých prostorů. Když tohle děláte třeba u prvňáku, šetříte obrovskou porci času během té hodiny, protože vy je tam rozdělujete několikrát a ty malinký děti vy klidně je rozdělujete 2,5 minuty. Tady jsou za 10 vteřin všichni, tamhle v tom rohu, tamhle, vy zůstaňte u mě, tahle barva jde k paní učitelce, máte vystaráno. Takže pracujeme hodně, tady to i vidíte paní učitelky, jak se zapojují. Jak je to bere a ta spolupráce a kooperace je výborná. Samozřejmě v rámci inkluze se nám stává, pracujeme s dětmi velmi vážně postiženými. Tady vidíte holčičku, která má i po mozkové obrně na hodinách s trenéry ve škole vlastně plní všechno. Můžete jí sledovat, jak jí projevuje emoce a tam vidíme obrovský přesah toho programu. Za chvíli toto ještě povýším dál. Vidíte paní učitelky, jak jsou aktivní, zapojují se a setkáváme se skutečně samozřejmě s určitým procentem, ale to procento je poměrně velmi malé, které se nechce zapojit. Vnímejte toto, působíme třeba i v Krnově na základní škole Slezská diakonie, kde jsem byl teď na evaluacích zase díky Vaškovi Zikmundovi tamhle. Tady je trenérka, tamhle vidíte Melanie. Tohle je Lukin, mozaičkář, který nemluví, vydává skřeky. Jsou tam děti, mám husí kůži, je teď přesako, protože vždycky, když tam chodím a vidím v tomhle jeden z největších smyslů toho našeho programu, pro trenéry je to obrovská výzva, ale právě na těch školeních se pokoušíme připravovat i na práci s velmi postiženými dětmi. Na téhleté škole jsou všechny děti velmi vážně mentálně postižené a 90% z nich je i fyzicky postižených. Takže teď jsme měli, Vašku, 28 dětí cvičilo, veď, a bylo tam kolik? 17 dospělých z té školy, 17 pracovníků pedagogických, protože ta práce je víceméně naprosto individuální, jedná se o ty velmi těžké mentální případy. A když mluvíme s ředitelem té školy nebo s těmi učitelkami, tak říkají, že je to fantastický, že ten program jim šíleně pomáhá, ti trenéři, a hrozně jim děkuju, protože i tyhle ty děti s takovýmhle mentálním nastavením to přece jenom vnímají možná nějaký pocit tepla, bezpečí, dobrýho prostředí a uvolňují se tam. Dávají to najevo s křekama, je to úžasný, pohybujete se úplně v jiném prostředí a já jsem moc rád, že program trenéři ve škole tam funguje. Teď se nám ozvala základní škola Diakonie v Praze, takže teď do Vánocí máme domluvenou schůzku a určitě chceme spolupracovat. Tak, mrkněte, tady jenom děláme každý rok, prosím vás, dotazníkovou metodu, na které se podílel tady psycholog Tomáš Gurský na sestavení otázek, je určená pro paní učitelky, trenéry, koordinátory a děti. V prvních třídách samozřejmě většinou pomáhají dětem s tím vyplněním i rodiče, nebo ty šikovnější to zvládnou sami. Od druhé třídy už vyplňují děti sami. Já jsem, protože se bavíme o trenérech, tak jsem využil zpětnou vazbu od učitelek. Takže vy to vidíte, spolupracujete ráda s trenérem? 70%. Jenom dole, dole nám to není vidět. Tam vlastně jsem vypsal přesně, tam to bylo jenom v závorce na tom slajdu, to nevadí. Vyplnilo nám to zhruba 340 učitelek. Bylo to v roce 2023. Tak jenom abyste věděli, z jaké validní jednotky zhruba ten dotazník pochází. 70% rozhodně ano, 26% spíše ano. Vidíte, že 96% rádi spolupracují s trenérem. Takhle můžete ty otázky, vidíte, jsou to skutečně, ten dotazník může být i anonymní, to necháváme na učitelkách, většinou se ale podepisují a nebojí se ty odpovědi na ty otázky takto psát. Takže tady si můžete udělat i obrázek o tom, jak přímo pedagogičtí pracovníci, respektive v tomto případě pracovnice, reagují na práci s trenéry.
Znova opakuji, že chápu školní a akademické prostředí, ale my jsme možná první ti, kteří jsme od počátku chtěli, aby kvalita trenérů, které vpustíme do školního prostředí, byla v co nejvyšší kvalitě, protože je nám jasný, že na tom ten program může buď stoupat, anebo také rychle schořet. A to jsme vám chtěli vlastně na té letošní konferenci tenhle detail toho vzdělávání trenérů představit, protože to vidíme jako nesmírně důležité. Zatím děkuji a předávám opět slovo Ondráškovi. Poslední 2 slajdy už končíme. Ty silné stránky, protože já jsem zmínil ty slabé stránky, my se jich nebojíme, víme, že tam určitě nějaké jsou, ale vidíme tam velké příležitosti především. Ty silné stránky jsou to, že spojujeme, nebo daří se nám spojovat to prostředí, ať už na úrovni sportu, ať už na úrovni škol, sportovních oddílů, zřizovatelů, samozřejmě i v rámci propojení mezi jednotlivými institucemi, protože tohle téma, a zase to tady už i zmínil Ondra Šebek, tak je mezirezortní. Týká se to vnitra, armády nebo obrany, zdravotnictví, školství, místního rozvoje a vlastně svým způsobem i reprezentace České republiky. A my chceme opravdu hodně sdílet ty poznatky, zkušenosti, i tu metodiku. Chtěli bychom, nebo přáli bychom si, aby i v rámci sportovních asociací nebyli trenéři ve škole vnímaní jako někdo, kdo bere prostor sportovním asociacím a jejich trenérům. Naopak, díky programu Trenéři ve škole ti trenéři mají možnost vstupovat do školního prostředí a pozitivně ovlivňovat jejich budoucí svěřence nebo své budoucí svěřence. Takže to je z našeho pohledu veliká výhoda a navíc my díky tomu zvyšujeme, nebo daří se nám zvyšovat jednak kvalifikaci a zároveň i počet těch zapojených trenérů. Už jsem tady hovořil o tom, že máme pořád i v tom sportovním prostředí poměrně velký nedostatek trenérů na některých úrovních. A my díky tomuhle vlastně můžeme zvyšovat to procento těch trenérů, kteří buď to pracují v těch sportovních oddílech, anebo se podílejí i na rozvoji dětí v rámci hodin tělesné výchovy. Hrozně důležitá je pro nás i ta spolupráce s fakultami, už to tady zaznělo, FTVS, FTK, vlastně jsme rádi za jakoukoliv spolupráci, protože pro nás ta akademická půda je určitým, řekněme, razítkem, garancí a vlastně i zpětnou vazbou toho, že se ty věci odehrávají tak, jak je to správně, jak by se odehrávat měly, a věříme, že mezi námi je podobné nastavení, abychom došli k nějakému společnému konsenzu v pohledu na celou tuhletu problematiku, ať už na úrovni zřizovatelů, fakult, sportovních asociací, ministerstev a tak dále. Takže my tohle vidíme jako velikou příležitost, jak celé to prostředí propojovat, jak si vlastně školní a sportovní prostředí navzájem může velice pomoci, a to si myslím, že je jedna z těch nejsilnějších zbraní tohoto programu. A jestli mi, Tondo, ještě přeskočíš na poslední slide, tak kam směřujeme, to je v podstatě pořád to stejné. My jsme před asi rokem museli udělat takovou revizi toho našeho fungování, protože se nám to začalo strašným způsobem rozjíždět a báli jsme se, že to nebudeme schopni uřídit především z pohledu kvality. To znamená, že jsme se vrátili tak trošku na začátek, zaměřili jsme se především na tu udržitelnost, na tu kvalitu, na to, aby ty věci fungovaly tak, jak mají v místech, kde už fungují, předtím, než půjdeme o krok dál, což považujeme za hrozně důležité, a za to období jsme si ověřili i to, že v podstatě čím dál tím víc začínáme věřit té tandemové výuce. Z mnoha už zmíněných argumentů nebo faktů nám to přijde smysluplné, přijde nám to argumentačně i vyvážené z pohledu té bezpečnosti, obsahu, pestrosti a vlastně inspirace, oboustranné inspirace, ať už trenér, učitelka nebo učitel, nebo učitelka, trenér. Souvisí s tím už to, co tady zaznělo, jeden z těch pilířů. Byli bychom rádi, kdybychom třeba i v rámci programu Trenéři ve škole mohli přispět k naplňování té aktivní školy v tom duchu, jak tady představil Tamáš Čány, jak se jim to podařilo v Maďarsku, tak aby vlastně došlo k určitému
postupnému systematickému zvyšování objemu hodin pohybové aktivity, nikoliv nutně tělesné výchovy, ale opravdu té pohybové aktivity na školách a vlastně to zvyšování té kapacity, kvalifikace a odbornosti výrazně souvisí s tím, o čem už jsem hovořil z pohledu počtu angažovaných trenérů a ovlivněných, inspirovaných učitelek. Nevím, jestli jsem to tady zmiňoval, spíš ne. V současnosti máme poměrně nízké procento specializovaných učitelek na prvním stupni základní školy na tělocvik a když jsme absolvovali školení pro pedagogickou fakultu Univerzity Karlovy, tak měli jsme tam asi 72 frekventantů a z nich jsme se ptali, jestli někteří uvažují o tom, že by šli studovat tělocvik nebo že by se začali specializovat na tělocvik. A přihlásilo se o tom, že by uvažovali vůbec o tom studiu nebo specializaci na tělocvik, tak se přihlásilo 10 těch frekventantů z 72. To znamená, že to pro nás bylo ještě trošku alarmující, protože to by znamenalo, že to procento těch kvalifikovaných se může ještě snižovat a to určitě nechceme, nikdo z nás. A tak nějak dohromady vede k tomu i tato konference. Zdraví je osvěta, to je to naše společné téma a jak o tom můžeme přesvědčit ty lidi, kteří o tom rozhodují, tak to je samozřejmě spíš na základě dat a těch hrubých dat a právě proto jsme rádi za tu spolupráci s FTVS a s Martinem Husálkem, takže věříme, že v horizontu třeba 3-4 let vám budeme moci poskytnout mnohem relevantnější informace ještě o trošku dál z pohledu té hodnoty, než jaké vám poskytujeme, věříme teď. Takže toliko za nás, za trenéry ve škole, děkujeme za pozornost. Snažili jsme se být o trošku delší, než jsme původně měli být, aby jsme dosáhli k tomu coffee breaku, tak se nezlobte, ale díky za pozornost. Děkujeme.